Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 26, 15, 56, 70, 42, 48, 64, 80, 71, 16, 28, 66, 24, 36, 4, 10, 32, 54, 11 a číslo 69. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 7, 0, 3, 0 a 7. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.